Krásný den, já vás všichni zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně upečeme malé mazanečky s brusinkama, který můžete zaměnit za klasický velký velikonoční mazanec. Velikonoce se blíží, takže věřím, že se vám recept určitě bude hodit. Myslím si, že ty malé mazance jsou mnohem praktičtější a já vám jdu ukázat, jak na skvělý veganský kynutý těsto. Recept vznikl v rámci spolupráce s DM Drogerie z jejich výrobky značky DM Bio. A jestli vidíte, jak jsou nádherně nadýchaný, jdem se pustit do receptu. Jako první si do misky rozdrobíme půl kostky čerstvého droždí, přidáme čajovou lžičku třtinového cukru, lžíci špaldové mouky a 50 ml vlažného sojového nápoje. Celou směs promícháme, rozmícháme nějaký případný hrudky mouky a přikrajeme. Necháme alespoň 15 minut odpočívat, kvásek výrazně zhoustne a zvětší svůj objem. Potom tam přidáme zbytek, tedy 150 ml sojového nápoje, 3 polévkové lžíce citronové šťávy, 50 ml javorového syrupu a 60 gramů kokosového oleje. Tím, že je tam ten nápoj vlažný, tak on se v tom rozpustí, takže není potřeba ho rozpouštět nějak zvlášť. Celou směs tedy promícháme, aby se mu to dařilo snadněji a přidáme všechny sypké ingredience. Nejdříve třtinový cukr, potom půl kila špaldové mouky, doporučuji konkrétně tenhle ten typ 630, a celou směs promícháme. Já jsem chvilku to míchala ručně, ale pak jsem to vzala radši vypracovat robotu. Přidáme sušené brusinky, tyhle jsou navíc skvělý v tom, že nejsou slazený cukrem, ale jablečnou šťávou a můžeme přidat i plátky mandlí. Všechno to společně promícháme, buď to takhle v míse, nebo si to klidně vyndejte na pracovní plochu, půjde vám to možná trošku líp. A těsto necháme 1,5 hodiny kynout na teplém místě. Těsto si pak přemístíme na pomoučenou plochu a rozdělíme na jednotlivé části. Já jsem jich udělala zhruba 12. Potom už jenom z každé části těsta vytvořím hezkou kuličku. Snažila jsem se ještě ty brusinky vždycky zatlačit dovnitř. Oni by se zbytečně trošku mohli připálit tou teplotou pak v té troubě. Takže jsem je vždycky zatlačila dovnitř a hezky jsem udělala ten bochánek. Když máme takto hotové všechny, tak je potřeba javorovým syrupem, aby nám na nich lépe držely plátky mandlí a taky, aby se leskly. Takhle to uděláme úplně se všema. Necháme je ještě 20 až 30 minut takhle kynout na tom plechu. Oni ještě trošku zvětší svůj objem a potom až je dáme do trouby zhruba na 20 minut na 180 stupňů Celsia. No a potom už se do nich můžete pustit. Můžete si dát samotné s kakem, s marmeládou, s nějakým rostlinným máslem, oříškovým nějakým máslem, úplně s čímkoliv vás napadne. Já doufám, že vám budou chutnat, že si Velikonoce užijete, ať je slavíte nebo ne. Mějte se krásně a ahoj příště.